nástupiště číslo 3, západní část, nastupujte do osobního vlaku číslo 6058 linky S31 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav na nádraží a Řeko, pravidelný odjezd ve 21 hodinu 4 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5842 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Brysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží odjede z nástupiště číslo 2. Upozorňujeme cestujícím, že v úseku mezi stanicemi Brysá nad Labem a Praha Masarykovo nádraží budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven odjezdit.